táto motorka s nami stráví celé leto. Tento doplněk jsem nezmínil, ten je zcela jako funkčně nejlepší do terénu. Dopředu se koukej. A trošku vystuž tu prdelku jako v tom kriminále, neboj se toho. Ale bacha, teď vidím tady jednu chybičku. Tady máš... Jo, tak hop. Tak, přidržujeme. Mami. A myslím, že ty všechny ambasadody zrušíme. Dobré ránko. Hello. Nebo hezké jítro. Aktuálne sa už nachádzame pred Hammer centrom a Simonko si ide vyskúšať enduro školu. No a všetci určite čakáte, že na čom? No tak za chvíľu si to ukážeme, čo nahradí nášho Hemingwaya na približne 3 mesiace. Vouch Enduro škola v Hammer centre pri Prahe je predovšetkým o tom, aby sa majitelia motocyklov Vouch naučili svoje stroje lepšie spoznať, pochopiť ich správanie v teréne a získať istotu v situáciách, ktoré ich môžu stretnúť na cestách, ale aj mimo nich. Pod vedením skúsených inštruktorov si účastníci osvoja správnu techniku jazdy v teréne, prácu s ťažiskom, ovládanie motocykla na rôznych povrchoch a zvládanie krízových situácií. Vouch Enduro škola pod vedením Milana Holého má za sebou už viac ako 20 rokov skúseností s výučbou jazdy v teréne. Práve on spolu so svojím tímom skúsených inštruktorov vedie aj tento kurz. Tak dobrý den, já vás tady vítám, já se jmenuji Milan Holý, asi mě možná znáte, jestli ne, tak mě teda budete mít šanci poznat. Dneska ostatně jako vždycky mi budou pomáhat tady dva trenéři. Ty se oba jmenují David, takže to máte jednoduché. Budeme tím pádem, jak jste asi pochopili, jezdit ve 3 skupinkách, pak si vás rozdělíme. Některé teorie budeme mít společně, ale tu praxi budeme mít určitě rozdělenou. Vítejte, já doufám, že si to tady dneska bez toho užijete, některý s náma i zítra. Mám tady pár po zkušenostech z Loňska, mám tu pár náhradních dílů jako stupačky, páčky, ale nepřidávejte mi. Tak je to tu, táto motorka s nami stráví celé leto a je to teda Vouch 625 a ako je býva zvykom, dávame motorka mena a keďže dnes je kalendár Ferdinanda Aj v českom. táto motorka bude mať meno, mohol by to byť Porsche, ale nebude to Porsche. Je to teda Ferdo a Ferdo mravec musíme čo? Chatku. Esteticky nič moc, ale pointu máme. Motorku na toto leto teda už máme. Po úvodnom zoznámení prichádzajú prvé inštrukcie, predstavenie programu a rozdelenie účastníkov do skupín podľa skúseností. Kdybyste mohli jít jako blíž roku, já jsem si ty hadry vypral, takže můžete stát i po větru klidně. Ta motorka je relativně velká a těžká, protože je to cestovní enduro, takže potažmo je to víc na cestování, než na to enduro. A když je ta motorka velká a těžká, tak nemá cenu se s ní jakoby prát a používat všechny svaly v těle na to, abyste ji jako přeprali. To má sice 240 kg, ale ve finále to má motor, ten vás jako tlačí dopředu, když potřebujete. A když si tu motorku jako umím vyvážit, tak vlastně nepotřebuju žádnou sílu. Jo. Problém je v tom, že když se to jako začne naklánět, ta motorka, jo, a vy to opravdu může nějak jako přes ní prát, no, anebo jenom prostě použiju tu hmotnost toho těla. Když si tu motorku nakloním a vyvážím. Po vysvetlení základov sa Milan postupne pristavil pri každom účastníkovi a skontroloval správny postoj na motocykli. Pri Ferdovi si však okamžite všimol jeden neodmysliteľný doplnok každého správneho enduristu. Tento doplněk jsem nezmínil, ten je zcela jako funkčně nejlepší do terénu. Podle mě čím víc kamer, tím líp jezdím.
Dobrý, motorku máš nastavenou? Ja som ju dostal. Ty si ju dostal? Naše kontajnery na ceste do Afriky. Tak já se podívám, jak ti to tady vychází, jo? Můžu tě vidět na té motorce, když si vylezeš, tak? Tak, hele, jo, tak zaprvé. Tak, výborně. Tady trošku pokrčit ty kolena, tak. A teď se takhle strašně musíš předklonit a koukat se dopředu. Dopředu se koukej. A trošku vystrč tu prdelku jako v tom kriminále, neboj se toho, ty vole, to jsou... A takhle jsou normálně vysoký řídítka na tom? Ty vole, to je to strašně vysoko. Budeš se muset soustředit na to, že budeš mít opravdu pokrčený lokty. Máš strašně vysoký řídítka. Co to je za motorku? 625. 625? A to je tady ještě nějaká jiná? Ešte sa mi zdá, že tu je jedna. Protože tam mi přijde, že to má extra vysoký řídítka. A co to je tohle? Je to 300. No nekecej, to je nějaká... Ty vole, já tady nemám. to je nějaká krásná. Jak to, že já mám bílou? A tahle je hezká černozlatá. Ty vole, to je hezká. Ty krávo, to vypadá teda opravdu luxusně. Matěj, já bych chtěl mít taky takhle krásný 3 kilo. Proč? Protože je krásný. Protože je nový. Úplně jako strašně luxusně. No ono má krajiny svět, má nějakou postýmu? Nemají jinou barvu. No mají. Mají jinou barvu. Ty vole, to je Já krásný. myslel, jestli ty jsi z té druhé strany toho spektra, ty řešíš barvu. Žuli si môžu ruky. Zdravíčko. Já jsem si vůbec toho, já říkám, co to je za pěknou motorku a oni to je 3 kilo. Ty krávo, a ještě tam je samovodná. Od Loňska se dělá takhle. Ty vole. Po úvodnej teórii a vysvetlení správneho jazdeckého postoja nastal čas prejsť od slov k činom. Všetci sa presunuli na svoje stanovištia, kde ich čakali prvé praktické cvičenia. No a samozrejme je, že Simonová skupina musí byť najďalej. takže trošku prechádzka. No, všetci ostatní sú bližšie, respektíve najbližšie. Ale aspoň trošku rozhýbem kosti. No. Takže první, na co musíte myslet, je vaše zdraví a až to druhý možná motorku. Protože vaše zdraví si nekoupíte nebo pravíte. Je to prostě problém, takže myslete na to. Na úvod Dávid pozorne sledoval každého účastníka, aby zistil, či si osvojil správny postoj, o ktorom hovoril Milan, a či dokáže na motorke pracovať uvoľnene a prirodzene. Tady stojíš úplně rovně, že? A plus zase, že zase vzhledem k vejšce a těm řídítkům, který máš potom díky tomu zase vysoko, ty bys měl mít jako řídítka voda zase níž, jo. Máš je teďko takhle, no, ty když je dáš víc dopředu, tak se to ještě zhorší. No, takže vlastně takhle asi ti nic jiného nezbyde. Bude jsme se mít stupačky vejš a to je zase blbost, protože zase spíš si dáváme níž. Ale bacha, teď vidím tady jednu chybičku. Tady máš tam, počkej, dej nohu pryč. No, možná by ta řadička mohla být maličko níž, protože pak je riziko, že si na ní šlápneš příště do kopce a vyřadíš si. Jo, když tam budeš mít dvojku třeba, tak si vyřadíš na neutrál a spadneš. Jo, ale tohle není, si říkáš, že to není tvoje motorka. Áno. Tak, pohodě, no. Jo, takže zase, jo, jenom si stál rovně, nestojíš potom v tomhletom postoji, protože když do tebe něco foukne, boufne, tak půjdeš dozadu. Jo? A ty se pak musíš, nezbyde nic jiného, než se držet rukama. Jo? Takže to je to riziko, pak jdeš za těma rukama. Ďalšie cvičenie bolo zamerané na rovnováhu a správne vyváženie motorky. Hoci to na prvý pohľad vyzeralo jednoducho, preverilo to cit pre balans, prácu s ťažiskom a schopnosť vnímať, ako sa motorka správa pri minimálnych pohyboch. Keď si účastníci osvojili základy, pokračovalo sa jazdou iba s ľavou rukou. Cieľom bolo naučiť sa viac dôverovať motorke, uvoľniť sa v sedle a pochopiť, že stabilita nevychádza zo silného držania riadidiel, ale zo správnej práce tela a pohľadu smerom dopredu. Po zvládnutí rovnováhy prišlo na rad ovládanie motorky v pohybe. Nasledoval tréning práce s plynom a brzdou. Práve tieto základy sú v teréne kľúčové, pretože umožňujú mať motorku pod kontrolou aj v náročnejších situáciách a bezpečne reagovať.
Na rad prišlo cvičenie, ktoré už pripomínalo miernu akrobáciu. Počas jazdy si účastníci precvičovali prekladanie nôh cez sedlo a pohyb po motorke. Cieľom bolo zlepšiť koordináciu, istotu pri ovládaní stroja a pripraviť sa na situácie, keď je potrebné rýchlo meniť polohu tela v teréne. Ani sme sa nenazdali a čas ubehol neuveriteľne rýchlo. Prišiel čas obeda a tak sme využili krátku prestávku na voľnú jazdu po areáli. Potom nasledoval rýchly rezeň v reštaurácii Hammer Centra a po doplnení energie sme sa vrátili späť do areálu, kde nás čakala popoludňajšia časť výcviku. Po obede sa pokračovalo tréningom pomalej jazdy v slalome. Účastníci sa učili pracovať s náklonom tela a pochopiť, ako správnym posúvaním váhy ovládať motorku aj pri veľmi nízkych rýchlostiach. Sobotnejšie poveternostné podmienky nám miestami pripomínali dni strávené na Sahare. Nasledovalo cvičenie v tzv. Garáži, ktoré viacerým účastníkom poriadne preverilo jazdecké schopnosti. Úlohou bolo vojsť do úzkeho priestoru, otočiť motorku a opäť výjsť von bez toho, aby sa jazdec čo i len raz dotkol nohami zeme. Na prvý pohľad jednoduchá úloha dala zabrať nejednému jazdcovi a Simonovi hlavne. Poradně mám jednu věc, co jsem viděl u hodně z vás chyb. Pojďte se. Musíte předpokládat to, že se tady máte problém otočit, kolem toho máte nějakých, měli byste mít 6 metrů, tohle je 6 metrů. Takže byste se měli schopný otočit těch 6 metrů v 5 dokonce. To znamená, že pokud si najedu tady dovnitř a jedu na střed, tak už mi 6 nezbývá, že? Celý deň sa niesol v znamení tréningu, zdokonaľovania techniky a zbierania nových skúseností. Niekto jazdil, niekto fotil a dronoval, bolo predsa potrebné zachytiť atmosféru celého dňa. S pribúdajúcimi hodinami sa však deň pomaly chýlil ku koncu, Milan však na záver chcel vidieť, či sa všetci naučili správnu techniku. Tak jdu sem, tady chci slyšet tady ty trenéry. Dobře. Kam se kouká? No furt jezdí! To není konec! Vyměň si strany občas. No furt jeď! Ty budeš trenér za chvilku. Ještě jezdí. Ty nevíme, co je špatně, jo? Tak jsem to zapomněl. Ať ti to nesfoukne. Kam se kouká? Podívá se na zem. Musíte si zvednout oči nahoru, no? Slyšíte ten plyn, jak je dlouhatánský. Jo, není to vrk, vrk, ale to vrk. A to hrozně vynáší. Na zítra za domácí úkol si nastudujete, jak se vypne ABS a jak se vypne kontrola trakce. Že to víš ty, je sice super, ale jistě ne všichni to vědí. Když si to nevědí, tak si přečtou návod a zjistí, jak se to dělá. Bez toho nebude to dobrý. Každopádně ty, co už zítra nepřijedou, tak mě teda těšilo. Hello. Dobré ránko. Takže my dnes pokračujeme. Včera to bolo také nejaké základy a dnes ideme teda level 2, dá sa povedať. Budeme si skúšať niečo do kopca, nejaké jazdy v štrku s prekážkou a podobne, tak poďme na to. A mojou úlohou je doopalovať toto. Aj druhý deň sa jazdci rozdelili do skupín, tentoraz už len do 2. Pred začiatkom tréningu si Milan opäť prekontroloval správny postoj každého účastníka a nasledovala krátka rekapitulácia toho najdôležitejšieho z prvého dňa. Až potom sa mohlo naplno pokračovať v ďalších cvičeniach a zdokonaľovaniach jazdeckých zručností. Tak, dobré. No, ale takhle se stojí, vole, ve svíci někde na přehlídce, jo? Potřebuješ dosáhnout toho postoje takhle. Včera jsme si říkali, že máš jízda hrozně vysoko, což se nedá s tím nic dělat, že musíš se naučit mít pokrčený ty lokty, jo. Jestli bys se chtěl věnovat jízdě offroad,
tak bych doporučil vyzkoušet řídítka, které nebudou takhle vysoký, ale byly by třeba jenom poloviční. Třeba dáme z relíčka, klidně by to mohly být řídítka, myslím. A tím by se ti dostaly ty ruce trochu níž a ty by si musel pro ty řídítka trochu šahnout dolů a tím pádem budeš takový víc přikrčený. Když jezdíš, tak jezdíš zbytečně jakoby takhle. Protože máš ty řídítka hezky, ale takhle neudržíš nikdy rovnováhu, až to někde drncne, čukneš si plynem a tak. Takže si musíš pamatovat, že ty prostě musíš jezdit takhle a ty řídítka mít hodně a ty lokty mít hodně pokrčený, jo? Chcete jezdit do kopce? Jasný. Určitě. Tak za začátku budeme jezdit do kopečka, že to vás tolik nerozjíždí, no. Je to úplně jedno. Ne, do kopce. Tak teď se dostáváme k tomu, jak jezdit do kopce a z kopce. Přijíždím si, tady prásknu plynem, tady už to jenom konstantně držím, zaklapávám, vymačku toho spojka. Časem se naučíte toho si vrknout tím plynem tak, abyste na vrcholku toho kopce bez brzd, aby ta motorka jenom zastavila. Tak, a teď už se potřebujete dostat dolů. Samozřejmě tady opět všechny kopce jsou udělané tak, že když vám to nevyjde, nebo kdybyste to pustili na dvojku, tak to srolujete dolů a někde na rovině to ubrzdíte. No, ale my se to naučíme udělat tak, jako kdyby tady byl imaginární potok. Co když to nevyjde? Uklouzne mi to, dostanu smyk nebo cokoliv. Tady, v areálu, jak jsem řekl, je to úplně bezpečné. Čili ve chvíli, kdy cítíte, že jste dostali smyk na přední, zadní kolo, motorka v lese klouže nebo něco, puste okamžitě brzdy. Tu motorku, i kdyby už byla ve smyku, to hned srovná. Sice poletíte dolů ze stráně, ale všude tady dole je spousta místa to dole ubrzdit. Je to lepší, než sebou švihnout a po boku jet dolů jako ze stráně. No, ale ne vždycky budete tady v areálu a budete někde v přírodě. Já to dělám tak, že se podívám z té stráně dolů a řeknu si, OK, takhle je ten kopec dolů, jo, travnatá louka, může být podmáčená, když se mi to rozjede, tak to většinou se snažím jako stočit takhle do boku a položit to ke stráni. Rozhodně není moc dobrý zajet si takhle a pak zkoušet, jestli touhle nohou došlápnete. Nedošlápnete, věřte mi, jo. Nebo když se řítím dolů, může tam i bláto, jíl, přestane to úplně brzdit, prostě v prdeli, jako jo. Čím dřív tím švihnete, tím líp. Tím nižší rychlostí pojedete, než sebou švihnete vozem, jo. Samozřejmě to samé, jako vole, když vpravo jsou maliny a vlevo jsou duby, no tak se asi snažím skočit, vole, do těch malin a ne do těch dubů, jako jo. Ale to samozřejmě, jako, tam není moc jak radit, jo. Většinou, jak říkám, no, většinou, když jako jedete dolů z kopce a najednou cítíte, že je to udusaná hlína, posmrknutá, takovej ten jíl, jak se potom sotva dá chodit, vole, než se to rozjede do vysoké rychlosti, tak si radši švihněte vozem. Samozřejmě můžete bojovat a třeba to vybojujete, jo? Jo, takže kontrola trakce, ABS a anti-wheelie. Čím víc toho vypnete, tím líp. No a to už opravdu už je všechno.
za mnou, zkusíme různý sjezdy, výjezdy. Kdybyste kdokoliv měl kdykoliv pocit, že už je to nad vaše síly, uhněte, počkejte nahoře, nebo to oběďte, já to budu hlídat, když tak se pro vás vrátím. Není nutné, abyste se někdo rozbil, jo? Takže kdybyste někdo cítil, že už jako se vám do toho nechce, žádný problém, jo? Prostě se uhněte na stranu, netlačte to za každou cenu, jo? Já nějako zkusím postupně zvyšovat nějakou náročnost, jo, ale nějako pozvolně, jo? Dobrá. Tak dáme pár kopečků, pak si dáme chvilku pauzičku, tak my přijedeme pak sem, zase třeba za 10 minut, jo? A všimnite si, kto ako prvý uteká na pomoc. Je to Tom z Gorexu. Otázkou je, či sa viac bojí o Simona alebo o motorku, ktorú mu len včera požičali. Máš tam rychlost? Mala by byť. Jedničku. Základ, nechat rychlost, jo. Když něco takhle, tak nespěchat, prostě už to leží, vydechat se, jo. V klidu popřemýšlet, co s tím. Nahoru to je pičovina, sice nás tady je dost, ale nebudeme se dřít. Takže to musíš si jet dolů. Máš výhodu, máš to ve směru. Důležitý, nechat tam rychlost, pomalu to postavíme, my tě budeme držet, ty si na to nalezeš, přidržíme tě, nastartuješ, budeš tam mít furt nechanou tu rychlost a pomalu to pustíš, aby ses malinko rozjel. Nedrž to už tady nějako na krev, jako že bys musel je pomalu, ale jenom aby plynule dojel dolů. Tadyhle na tom pevným si pak trošičku přibrzdíš, jo? Tady už to nemorduj, jo? Okay. Protože tady už se ti bude těžko hledat hned ten moment. Chceš, aby si nased? Nebo jí svedem? No tak jak chceš. Ja môžem sadnúť, no jasné. Ja viem aj, kde som, do tohto som vošel predtým. No jasný, to se prostě stane, jo. Tak jestli se cítíš na toto se, no, jasné. Jinak to můžeme svít, jo, tak jdeme, jo, tak hop, tak přidržujeme. Mami. Tak. Dobre, môžem? Si, jo? A ti vezmu tady na kraj. Dobrý, my tady držíme balans, to je v pohodě. Máš? Mám. Tak, v klidu, hele, zašlápni si zadek, spojku, nastartuj si. Tak, až budeš připravený, tak řekni a my tě pustíme. Teraz musím vypnúť zase tieto, lebo sa to... No takhle, tak si to povypínej. No. OK. Jo, tak můžeme. Jo. Počkaj, len som... Trošku ma naklonte doľava. Co? Dobre, tak trošku doľava. No, netlačte ho toho. Tak, dobre, dobre, super. Tak opatrně a nedrž to tolik tím zadkem. Ať se ti nedostane do smyslu. To máš to pomoc, starobrzdí. Já jsem viděl, kdo tam běžel první zvedat. A já myslím, že ty všechny ambasadody zrušíme. Podívej, jak běží to chytat. Tak běžel vlastně dolů s ním vlastně to motorkou, ale nespadla, vole. Já jsem viděl, že mu to zase ujíždí, tak jsem ho... Tak říkám, ale radši ho přidržím ještě. A ono i na těch pneumatikách, no, ty mecerky jako vzadu to zaplatí z ten střed, ten není to víc. se zaplatí z kauce. Ne, samozřejmě Nevím. Takhle jak jsi se rozjížděl, tam víš co, musíš malinko to pustit, aby ses rozjel a Hej, potom som to pochopil, keď som to pustil, že sa vyrovnala. To furt táhlo do smyku to zadní kolo.
musíš malinko nabrat rychlost a viděl, že tam je to dál pevný, jo, tak tam by si to krásně dobrzdil, jo. To se toho člověk nesmí bát, malinko to musíš nechat rozjet, aby se ti motorka srovnala. Jo, ale dobrý, super to zvládnu, mám radost. Ešte chvíľu sa pokračovalo v jazde do kopca a z kopca, potom prišla krátka prestávka. Tu Milan využil na vysvetlenie správneho nastavenia predného a zadného odprúženia. Účastníkom ukázal, ako jednotlivé nastavenia ovplyvňujú správanie motorky v teréne a prečo je správne naladený podvozok dôležitý pre komfort aj ovládateľnosť. Tady kolečko vypadá to jak od radiátoru, tím děláte předpětí pružiny. No a na záver dnešného dňa prišla na rad jazda cez prekážky, kde si jazdci precvičovali správny prejazd cez nerovnosti, prácu s telom a udržiavanie kontroly nad motorkou aj v náročnom teréne. Jazda cez kamene, jazda pieskom, ktorú by už Simon mal tak trochu ovládať, nasledovala jazda po kláde a jazda cez kládu. To je z enduro školy Milana Holého všetko. Neukázali sme vám síce úplne všetko, čo sa počas víkendu odohralo, no jedno je isté. Simonovi tento kurz dal pred našou cestou do Afriky naozaj veľa. Ak aj vy premýšľate nad tým, že by ste svoje jazdecké zručnosti posunuli na vyššiu úroveň, všetky potrebné informácie nájdete na stránke enduroškola.cz. My ďakujeme Milanovi, všetkým inštruktorom aj spoločnosti Gorex za možnosť byť súčasťou tejto skvelej akcie a tiež veríme, že sa na podobnom tréningu ešte stretneme. Tak zatiaľ čaute. Ak sa ti toto video páčilo, nezabudni kliknúť na odber, like a sledovať nás na našich sociálnych sieťach.